a jdeme na třetí vystoupení soutěží Talent. Bude to tanec, bude to tanec na píseň od zpěvačky Sia, Elastic Heart, a zatancuje nám Sofie Třetinová. My víme, že skvěle tancuješ, že skvěle zpíváš, a co máš ještě za další záliby? Co ráda děláš? Já je na housle. Jak dlouho už? Tak 3 roky. A čem bys si chtěla být, až budeš teda velká? Lékařkou. Ano, a ze soutěže Talent nám už zbývá jenom poslední vystoupení.